Asmos lidi. Jak vidím, tak podpory opět zůstaly hezky venku a nehystí mi to tu. A tak já se jdu podívat zase ven za potvorama. A jdu je zjízdit. Haha. Otevřené dveře. A víte, co nyní potřebujeme udělat? Ale paroháč. Ne, to není paroháč. Nemá rohy jako paroháč. Ale já tomu říkám paroháč, protože má rohy. Když to nejsou parohy, protože parohy má pouze jelen. Chybí mi jablko. Apple. Udám si po mně. Takové důvody dělám já. No nic, tak jsme začali ten díl. A když nemáme jablko, tak se musím rovnou co? Vyspat. Takže vlezeme do domečku a jdeme se co vyspat. Fuj, to je nůžka. Takže lidi, tady máme náš starý dobrý strom. Tady máme další strom, který nám vyrobí kvetl. A jdeme ho rozsekat. Snad nám jednou to jablko opravdu padne, které padá věčně daleko od stromu. Ale z toho nepadne ani semínka, to je co říct. Já chci jablko. Jablka sbírám proto, že už jsem párkrát byl hladový, a zemřel jsem hlady, což je fakt nepříjemný, když spadnete třeba do díry a zemřete hlady a nemáte jídlo. Opravdu nepříjemný. Ale ten půl bude vyset ve vzduchu. A mám jabko, takže můžu konečně makat. Takže, co jsem to chtěl? Já jsem chtěl zajít a vyzkoušíme si nyní poprvé po dlouhé době, co je to hotové, tohle to propadlo. Si jdeme padat dolů. Zavřu, ani se nikdo neleze. Tam už to zavřené. Tak, co nám chybí v ptící místnosti? Musíme ji ještě osvítit a jak vidím, vyplnit, jak se to jmenuje. Jak se tomu nadává? Marble neboli tím námorem. Tady může být klidně díra, to nevadí. Jestli tam něco vleze, tam mi to nevadí tady, protože postel bude daleko od této místnosti a bude dokonce hloubce. Takové problémy, jestli je tady díra nebo ne, to se řeší vlastně až co se týče postele. Jelikož tady u toho budeme stejně dělat díry, až budeme propojovat dráty, sice jí tolik nebude, ale trochu ano. Potom můžeme udělat díru a rovnou se trochu na expit. Jak vy to rádi říkáte. To je všechno vaše výrazy. A jestli si za ním stojíte, já si stojím za svým výrazivem. Já se budu labelit. Tak. To se nám sem nehodí. Máme to 2x2, takže musíme propořit trochu strop, abychom to měli 3 boky.
Tak jsem tu zeď asi vyrubal, co mi překážela. Tak, jak to vypadá? Ano. Takže... Ne, nevyrobal jsem to, co jsem chtěl, tak jak jsem chtěl. Mám místo 5x5 a tady přijde další odklad, protože potřebuju... To tady mám měsíčí. Možná, jestli říkáte, jak to vyřeší s dveří. A smlouv děláš podle. Ne, já to hezky odpálím. Nebojte se. Proto ta místnost má 5x5, protože odtud můžu dosáhnout kalci. Jo, je to tu. Takže jak to mám? Tady potřebuji vybourat zeď. A vypadá to, že tenhle obklad asi stihnu. Ale nestihnu stropy, což jsem bude dělat později. V jiném díle. Tahleta místnost bude kompletně hotová. Jakmile najdu rudy, jakmile si vyzkouším, jak se dělají šelestroje, tak vyzkouším asi v jiném světě. Protože tato místnost ještě není hotová. Abyste si nemysleli. Kromě toho mě chybí dveře, které asi ani nestihnu už udělat. Taky podlahu nemám všude v pořádku, chybí mi hodně věcí. A proto se nepouštím do dalšího dobrodružství zrovna po hlavě, protože vím, že mám hodně restů. Potřebuji dvoje dveře budou asi další, ale to je jedno. A vypadá to, že se odsud dneska už nehnu, protože to nestihnu, protože bude za chvíli 9 minut záznamu a já mám jen 10. I když vím, že jednoduše se dá sehnat těch minut 15. Ale lidi, do toho se mi teď moc nechce. Já hezky zůstanu u svých podpor, které mají zůstat venku, jako vždycky. A tam dole po případě, což brzy zmizí, protože si to tam osvítí a brzy si to osvítím i venku a bude prima. Takže, jak se říká, zatím to nemám osvícené, takže vy podpory hezky venku zůstaňte a tam dole, i když pochybuji, že byste se tam vůbec tvořili, protože tam je světla přece jenom trošičku více. Vy lidi, dobro noc a čákos a svos, neboli tě a svých.